Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN108 se věnuje řešení nerovnic v součinovém a v podílovém tvaru metodou nulových bodů. Příklad první, řešte nerovnici. X plus 4 krát 6 minus 3x je větší než 0. Nejdříve určíme takzvané nulové body výrazu v nerovnici. To znamená, určíme body, kdy výrazy nabývají nulové hodnoty. První výraz položíme roven 0, x plus 4 rovná se 0, a dostaneme první nulový bod, minus 4. Druhý výraz, 6 minus 3x, položíme roven 0, to znamená druhým nulovým bodem je číslo 2. Tyto dva body nám číselnou osu rozdělí na tři intervaly. Minus nekonečno minus 4, minus 4, 2 a 2 až nekonečno. Protože je v zadání ostra nerovnost, intervaly jsou otevřené. Nyní si připravíme tabulku. Ve sloupcích budou jednotlivé intervaly a v řádcích jednotlivé výrazy z nerovnice a daná nerovnice. Nyní zjistíme, jak se dané výrazy chovají v jednotlivých intervalech. Z intervalu minus nekonečno minus 4 vybereme libovolné číslo, například minus 10, a dosadíme ji do jednotlivých výrazů. Minus 10 plus 4 je minus 6, což je záporné číslo, proto do tabulky zapíšeme minus. Nyní minus 10 dosadíme do druhého výrazu a dostaneme 6 minus 3 krát minus 10 se rovná 6 plus 30, což je 36. 36 je kladné číslo a proto do tabulky zapíšeme plus. Obdobně postupujeme ve zbývajících intervalech. Z intervalu minus 4, 2 vybereme například 0. 0 plus 4 je 4, což je kladné číslo, proto do tabulky napíšeme plus. 6 minus 3 krát 0 je 6, což je kladné číslo, proto do tabulky napíšeme plus. Z třetího intervalu vybereme například desítku a opět dosadíme do výrazu. 10 plus 4 je 14, což je kladné číslo, do tabulky zapíšeme plus. 6 minus 3 krát 10, 6 minus 30 je záporné číslo, proto do tabulky zapíšeme minus. Nyní vyplníme poslední řádek tabulky, kde máme součin dvou výrazů. V prvním sloupci dostaneme záporné číslo krát kladné číslo je záporné číslo. V druhém sloupci kladné číslo krát kladné číslo je kladné číslo. A ve třetím sloupci máme kladné číslo krát záporné číslo je záporné číslo. V zadání nerovnice máme, že součin dvou výrazů má být kladný, to znamená, řešením naší nerovnice je možnost plus, to znamená, množinou všech kořenů je otevřený interval minus 4, 2. Zápis tohoto řešení můžeme zjednodušit tak, že místo tabulky využijeme jen číselnou osu. Postup řešení je naprosto analogický. To znamená, určíme nulové body, minus 4, 2, které nám číselnou osu rozdělí na tři intervaly, minus nekonečno minus 4, minus 4, 2 a 2 nekonečno. Nyní zjistíme, jak se dané výrazy v jednotlivých intervalech chovají. V prvním intervalu minus nekonečno minus 4 zvolíme například číslo minus 10 a dosadíme do zadání. Minus 10 plus 4 je minus 6, to znamená máme záporné číslo, píšeme minus.
6 minus 3krát minus 10 je 6 plus 30 je 36, což je kladné číslo. Píšeme plus. Záporné číslo krát kladné číslo je záporné číslo. V druhém intervalu zvolíme například 0 a dosadíme do zadání. 0 plus 4 je 4, což je kladné číslo. Píšeme plus. 6 minus 3krát 0 je kladné číslo, píšeme plus. 3 krát 0 je kladné číslo, píšeme plus. Kladné číslo krát kladné číslo je kladné číslo. V třetím intervalu zvolíme například desítku. 10 plus 4 je kladné číslo, 6 minus 3 krát 10 je záporné číslo, kladné číslo krát záporné číslo je záporné číslo. V zadání nerovnice máme, že součin dvou výrazů má být kladný, to znamená, řešením naší nerovnice je možnost plus, to znamená, množinou všech kořenů je otevřený interval minus 4, 2. Příklad druhý, řešte nerovnici 6 plus x lomeno x minus 3 je menší nebo rovno 0. Nejdříve určíme, kdy má daný zlomek smysl. X minus 3 se nesmí rovnat 0, to znamená x se nesmí rovnat 3. Nyní určíme nulové body. Z prvního výrazu dostaneme, že x se rovná minus 6 a z druhého výrazu dostaneme druhý nulový bod, x se rovná 3. Tyto dva body rozdělí číselnou osu na minus nekonečno minus 6, minus 6, 3 a 3 nekonečno. V zadání nerovnice máme menší rovno, to znamená, intervaly budou uzavřené s výjimkou čísla 3, protože ve jmenovateli být trojka nemůže. Připravíme tabulku a zjistíme, jak se dané výrazy v jednotlivých intervalech chovají. Z intervalu minus nekonečno minus 6 zvolíme například minus 10 a dostaneme 6 minus 10 je minus 4, což je záporné číslo, píšeme minus. Minus 10 minus 3 je minus 13, což je záporné číslo, píšeme minus. Z druhého intervalu zvolíme například 0. 6 plus 0 je 6, což je kladné číslo, píšeme plus. 0 minus 3 je minus 3, což je záporné číslo, proto píšeme minus. Z třetího intervalu zvolíme například číslo 10. 6 plus 10 je 16, což je kladné číslo, píšeme plus. 10 minus 3 je 7, což je kladné číslo, píšeme plus. Nyní určíme podíl dvou výrazů. Záporné číslo lomeno záporným číslem je kladné číslo, kladné číslo lomeno záporným číslem je záporné číslo, kladné číslo lomeno kladným číslem je kladné číslo. V zadání nerovnice máme znak menší rovno, to znamená, vyhovuje nám řešení minus. Množinou všech kořenů je tedy polouzavřený interval minus 6, 3. Zápis tohoto řešení můžeme opět zjednodušit, to znamená, nulovými body jsou čísla minus 6 a 3, která číselnou osu rozdělí na intervaly minus nekonečno minus 6, minus 6, 3, 3 a nekonečno. V prvním intervalu zvolíme například číslo minus 10 a dosadíme do zadání. 6 minus 10 je minus 4, což je záporné číslo, píšeme minus. Minus 10, minus 3 je minus 13, což je záporné číslo, píšeme minus. Záporné číslo lomeno záporným číslem je číslo kladné. Z druhého intervalu vybereme například 0 a opět dosadíme do zadání. 6 plus 0 je 6, což je kladné číslo, 0 minus 3 je záporné číslo.
Kladné číslo lomeno záporným číslem je číslo záporné. Z posledního intervalu 3 nekonečno vybereme například desítku, kterou opět dosadíme do zadání. 6 plus 10 je kladné číslo, 10 minus 3 je kladné číslo. Kladné číslo lomeno kladným číslem je opět kladné číslo. Protože v zadání nerovnice máme znak menší rovno, vyhovuje možnost mínus, proto množinou všech kořenů této nerovnice je. Příklad třetí, řešte nerovnici 3x minus x na druhou lomeno x plus 1 je větší nebo rovno 0. Nejdříve určíme, kdy má zlomek smysl. X plus 1 se nesmí rovnat 0, to znamená x se nesmí rovnat minus 1. Nyní si zjednodušíme čitatele. Vytkneme x a dostaneme x krát závorka 3 minus x lomeno x plus 1 je větší nebo rovno 0. Nyní určíme nulové body. Z prvního výrazu máme x se rovná 0, z druhého výrazu 3 minus x se rovná 0 dostaneme nulový bod x se rovná 3 a ze jmenovatele určíme třetí nulový bod minus 1. Tyto tři nulové body nám rozdělí číselnou osu na intervaly. Minus nekonečno minus 1, minus 1 0, 0 3 a 3 nekonečno. Připravíme si tabulku. Ve sloupcích budou jednotlivé intervaly a v řádcích jednotlivé výrazy z nerovnice a daná nerovnice. Nyní zjistíme, jak se dané výrazy v intervalech chovají. První interval minus nekonečno minus 1. Zvolíme například minus desítku. Minus 10 je číslo záporné. Píšeme minus. Dosadíme-li do druhého výrazu 3 minus minus 10 je 3 plus 10 je kladné číslo. Dosazením do třetího výrazu minus 10 plus 1 je minus 9. Dostáváme číslo záporné. V druhém intervalu zvolíme například číslo minus žádná celá 5. To znamená, minus žádná celá 5 je číslo záporné, píšeme minus. 3 minus minus žádná celá 5 je číslo kladné, minus žádná celá 5 plus 1 je číslo kladné. Ve třetím intervalu zvolíme například jedničku. Jednička je číslo kladné, píšeme plus. 3 minus 1 je kladné číslo, 1 plus 1 je kladné číslo. V posledním intervalu zvolíme například desítku. To znamená, píšeme plus, 3 minus 10 je záporné číslo, 10 plus 1 je kladné číslo. Nyní určíme v prvním sloupci znaménko zlomku. Záporné číslo krát kladné číslo je záporné číslo. Záporné číslo děleno záporným číslem je číslo kladné. Druhý sloupec. Záporné číslo krát kladné číslo je záporné číslo a záporné číslo lomeno kladným číslem je záporné číslo. Třetí sloupec. Kladné číslo krát kladné číslo je kladné číslo, lomeno kladným číslem máme opět číslo kladné. A poslední sloupec, kladné krát záporné číslo je číslo záporné a vydělíme-li záporné číslo číslem kladným, máme opět číslo záporné. V zadání této nerovnice máme znak větší nebo rovno, to znamená vyhovuje nám symbol plus. Množinou všech kořenů této nerovnice je tedy sjednocení otevřeného intervalu minus nekonečno minus 1 a uzavřeného intervalu 0, 3. Zápis tohoto řešení můžeme opět zjednodušit tak, že místo tabulky použijeme jen číselnou osu.